It's that admiration I hear in your voice. He knows how to exercise his will. A rare virtue in the world today. Už tam bude Machiavelli. To je doba, jo. Myslím, že jsme řekli, kam jdeme. Ježiš, tady asi budu muset zabít toho velitele, toho a potom tady, toho vylez nám tu rozhlednu a zapálit to, nebo jak to bylo. Asi jo, hle. Should we not travel by horse? Roma is quite large. As Cesare's conquests in Romagna continue to succeed, and the Borgia grow in power. No jasně, když to říkám, nemůžu se vylézt. Oh. Ježi, jsem zvědavý, jak to dám tohle, tě. What are you implying, Ezio? Do not play dumb with me, Machiavelli. Do you have some kind of plan? Ale, tamhle je. I am improvising. Ne. Už dál je někdo. No, tak se tam budu muset nějak dostat. Zkusím to třeba vrchem. Po střeše. Třeba. Je, co? Co to je? Čekat. Vrací na... Jo, pisto. Dobrý. Tak kde je ta svině? Ježi, on je někde tam dole, takže nemůžu ze zhora na něj. To je pěkně blbý. Je. Ty, jak já se tam dostanu, tyhle. Ne, ne! Zase. Nahoru, no hop. Dobrý, že by to šlo tudy. Ne, asi ne tudy. Tak jo, no, tak budeme muset tady tudy. A jo. Ne, neutíkej, neutíkej. Dělej, zabij ho. Dělej. Ty vole, ty toho nějak moc vydržíš, ne, chlape, vole. Počkej, meč, vytahni meč. Možná to bude lepší s mečem. Snad. Jo, dobrá. Tak, teď vylezem na tu rozhlednu. Bože, bříčku hezky. Zase po žebříčku. Ne. Tak, dobrý. Aha. Sakra, já nemůžu vysoký skok. Aha, tak to je blbý, no. A teď to zapálíme tady. Teda až potom, nejdřív si to zaktivuju, ten výhled, a pak myslím, že se to nějak zapálí, nebo jak to bylo. Vraťte se k Machiavellimu, ale... Čekat. Čím se to dělá tady to? Aby už to nebylo červený tady ta oblast. Když to se nějak... To tady zapálilo a potom Ezio skočil dolů a... Tak nějak to bylo, ne? No tak... Ale to nejde teď, no. To je jedno.
No to uděláme jindy, no. To je, jdeme k Machiavellimu. Just because you kill a few guards does not mean the people will grant access to the stables. Jo, tože až teď to budeme zapálit. All right. We need to send a signal. Wait here. No jo, no, ty vole. Tak to jsem to mohl zapálit rovnou, ne? To by bylo rychlejší. To je jedno, no, tak. Tohle to uděláme složitějc. Zase po žebříčku. A nahoru. Shift. Jo. Ty vole. Pěkný. To je cílo, ty je takový borec. It seems this table is now available for purchase. Kontrolní mod dosažen, hra uložená, tak jo. A tady asi ukončím zase nahrávání a uvidíme se v dalším partu. Tak jo, zatím čau.